Pracovala po směnici, byla černá i bílá, každému se líbila. Mrška byla od malička, očka měla jako sklíčka a pod krčkem mašličku. Vážení rodiče, vážení hosté, srdečně vás vítám v obřadní síni Městského úřadu Prachatice, kde jsme se sešli, abychom přivítali do života prvního občánka roku 2024, kterým je Mikuláš Maršál. No a ještě, milí Alberte, vážení přítomní, dovolte, abych vás všechny srdečně přivítal při dnešní radostné události. Máme tu člověka, před kterým je celý život. Věřme, že bohatý a krásný. Aby takový byl, záleží i na vás všech, na celé rodině, na společnosti, ve které Mikuláš bude vyrůstat. Pro naše maličké je nejdůležitější domov plný lásky a bezpečí. Domov. Jistota v každém okamžiku, v každé životní situaci. S dítětem obklopeném lásky plnou péčí, které má ve svých rodičích nejpevnější oporu, s dítětem, které je vedeno k etickým hodnotám a vychováváno přísně, ale spravedlivě, vyroste jistě i dobrý a charakterní člověk a jednou i dobrý rodič. Dětství je právě považováno za nejdůležitější etapu pro vznik, utváření a rozvoj citového a morálního života člověka. Aby a Ivčo, přeji vám, abyste objevili tu správnou cestu, po které povedete svého miláčka, aby z něho vyrostl dobrý a pracovitý člověk. Vaším nejzácnějším bohatstvím je vaše láska, péče, čas, který budete Mikulášovi věnovat. To je ten pravý poklad, který nikdo neukradne, který nikdy nestratí svou cenu. Ve svých dětech každý z nás žije dál. Životy našich dětí jsou pokračováním životů našich a našich předchůdců. Tento nekonečný řetězec generací se nemusí nikdy uzavřít, pokud svět, do něhož své dítě přivádíte, bude rozumný a klidný. A pokud i vy přispějete k tomu, aby Mikuláš žil v lásce a rodinné harmonii, a byl vychováván v hluboké úctě ke svému okolí. Od pradávna bylo zrození oslavované nejrůznějšími magickými obřady. Rodiče přinášeli dary, modlili se za zdraví a štěstí svých potomků. Chtěl by být všemocnou sudičkou a Mikuláš mi dá do výjimku jen ty nejlepší vlastnosti, schopnosti a cnosti. Sudička bohužel nejsem, a tak mu jménem svým a taky jménem města Prachatice přeji šťastný a dobrý život. A hodně lásky Mikuláši a zejména ti přeji, aby si navždy miloval svou maminku a svého tatínka a aby si šťastně vykročil do života, který na tebe teprve čeká.